Holanďan jen devítku a Lotyšům šestku. Němcům trojku do půle, druhé ještě pětku. Já jsem Pani Přeštíková a zdravím všechny v Karlových Varech. A pozor na doteky, pozor, a je tam jeden dotyk. There it is, my place, someone else wins the race. No, I give up, today is not my day. But then I take a deep breath and say, calm down, when you're about to go crazy, turn around and feel as fresh as a daisy, just run, because it's time to go. Jmenuji se Tobě a Štětěra a vítám vás na táboře Luxo a příští rok všichni přijďte. Ahoj.
Mexiko hraje. Počká, počká. Yeah.